YouTube má defaultně nastavený, že ty si musíš sám manuálně povolit to, aby si získával členství. A já vám to ukážu. Když půjdete na jakýkoliv livestream, v mém případě u mě, jo, tak tady vlastně zajedete dolů, tam, kde se dávají členství. Jo, takže zadáš členství, tady ti vyskočí tady to členství, na to se připojit, bla, bla, bla. A tady máš ty 3 tečky, rozklikneš to, nastavení dárkových členství v kanálu. Hrozně dobře to schovali ty potvory. Nevím, proč to udělali takhle složitě, ale když to rozklikneš, tak tady ty si můžeš právě jakoby zadat to a zapnout, aby ti přicházely dárkový členství. A věřím tomu, že hrozně moc z vás to bude mít zakázaný. To je docela úlet. A jakože docela mě překvapilo, kolik lidí to nemá. Já vám nebudu lhát. Já to neměl zaplý taky.